nejsem blbá, babi. Já si to dovedu představit. Babi, Dovedu spočítat. ta jedna krabička. Kalkulačka. Tady mám kalkulačku. Já mám tady. Nefoť mě, já mám na sebe. Já nepotím, já dělám. Pepík mě včera fotil s tímhletím na pali. Tak a tohle to je pro koho? Teď je vedle? Nebo komu? Tak udělejte tě vedle. Nebo mám dát jiný dorty? Hele, já jdu pro tu pixi. Ty jsi ještě měla? 2 ořechy. Ty jsi ještě měla ten srdíčko? Já nemám tady, babi, jiný. Černý tu mám. Černý. A bílej tady mám, ořechový. Dej váš normálně. Dej mi, já dám. Jinou udělej tyhle ty. Jinou, prej. Tak nevím, komu to tam máš? To je žrádla. Fakt, že je bída. Nějaký hovno je bída. No, tak to tam budu mít zaznamenaný, protože já dělám klip. Tam bude. Nějaký hovno je bída. Tak teď se dám teda tohle, ať nepomluvím. Tak, teď tam dám tu čarodějnici moji. Tak. Já už jsem sem dala tohleto. Teď ji tam dejte, no. Musíš si to popsat. To ne, tu ne. Tam tu. Ještě není popsané. No, to by mělo stačit. Abych dala babi tuhle. No, tak dej. Ještě tady ty kremrole. Já dám speciálně pro babičku. Pro babičku vedle.